Dámy a fucking pánové, já vás vítám u dalšího videa. No a dneska, dneska se společně, jak z názvu můžete vydedukovat, nebo jak můžete vidět v názvu, jdeme podívat na kluka s kamením opět, s tím, že dneska bude dost možná poslední video na toho člověka, jestli je pravda to, co říká si, že nekecám. No každopádně dnešní video bude o tom, že kluk s kamením chce skončit na všech sociálních sítích kvůli tomu, jak to dojebal s tím fizem. Určitě dejte odběr, ještě než se koukneme na to video, pokud jste ho ještě nedali, protože 140 000 odběratelů už bude celkem brzo. Momentálně mi chybí 1500 odběratelů do toho, což znamená, že když zabereme, možná, že to dáme i dneska. Budu moc rád za jakýkoliv odběr, každý odběru si moc cením, je to pro mě neskutečná podpora. Dejte 10 000 lajků pro další podobný videa, no a my se na to můžeme vrhnout. Ahoj lidi, končím na sociálních sítích. Nebudu mazat TikTok, ale prostě tam mám nějaký vzpomínky a to je jedno. Nevím. Jsem dost smutný. Ale tak je to tak. Jak jsem si to prostě rozmyslel. Jsem rád, že mě sledujete. Pokud mě budete sledovat dále, tak mě sledujte, ale nic z toho už nebude. Ahoj. Prej už z toho nic nebude, no. Ne, kámo, ale chápeš, že tohle není důvod končit úplně se vším, co jsi měl rád, jenom kvůli tomu, že jsi něco dojebal s fyzima, že ti za to smetli reakční kanály. Bože, podívej se třeba na českou špičku. Dodnes je tam TV Twix, vole. To jsou lidi, který jsem jakoby třeba i v létě roku 2018 nějakým způsobem podporoval, protože jsem doufal, že už je to fakt za nima, protože to byla doba, kdy dělali jakž takž normální videa. Žádný průsery ani nic podobného, takže mě za to lidi maličko disovali. No výsledek byl takovej, že pak udělali nějakou tu blbost za 2 miliony korun, něco s tím hazardem, takže jako, no a oni vlastně pořád jsou na tom YouTube, že jo, a pořád jsou lajkovaný, když něco vydají, co není úplně kontroverzní, tak tam pořád jakoby mají dobrý poměr lajků a dislajků. Takže sakra práce, to že teďka máš třeba 1000 lajků a 600 dislajků na videu, ještě nemusí znamenat, ty vole, že když se srovnáš do latě, že to nebude lepší, ok? No to je jedno, ty vole. Sám si řekl, že je to jedno, ale myslím si, že je úplně zbytečný končit kvůli tomu, že si dojebal jednu věc. Kvůli tomu, že si dojebal jednu kauzu. Tak jako úplně končit se vším, co máš rád, to je prostě blbost. Ale hej, je to na tom člověkovi a asi to nehodlám dál řešit. Jak jsem říkal, tohle video bude kratší. No, jak tak koukám na časovač, tak to taky tak je. Budu asi rád, když to bude trvat vůbec 4 minuty. Každopádně budu opět rád, když dáte odběr, budu rád, když dáte like. A budu rád, když budete tohleto video sdílet, ať se stane hodně populární. Loučím se s vámi a zatím čus.